běhání, tak jak třeba běhá Maruška s tou Čakinou nebo s Oxykem, nebo tak to je něco jiného. Jako jo. Ale pokud je to těžký. Jako. Ale já jsem třeba, mě dělalo problém i to, vlastně Eni má Švicu a je u rodičů vlastně manželovej. A ona je taková prdlejší, jako byla by asi na to lepší. Ale tím, že já bych ji jakoby furt musela mít jakože u sebe nebo to, tak oni by ji vlastně jako v podstatě neměli, měla bych ji já a už by to bylo takový jakože, takže jsem se pak na to taky vykašlala.